Toto propracované žehlící prkno má mimořádně robustní rám a velmi širokou žehlící plochu. Proto je zejména vhodné k žehlení povlečení, prostěradel a jiných velkých textilních kusů. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Toto žehlící prkno je vysoce stabilní. Velký držák je vhodný pro všechny parní jednotky o standardní velikosti, je sklopný a ušetří tak prostor. Zároveň má vysoký bezpečnostní okraj. Nádherně praktické provedení je ergonomické. Napařovací jednotka je vždy umístěna v náležité výšce. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 124 x 45 cm. Díky její šířce je žehlení velmi snadné. Výšku lze nastavit v 7 krocích v rozmezí od 75 do 98 cm a v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.